Máme 2 malé děti, jsme dobře usazení v Praze, nedávno se koupili byt, takže jako proč bychom se měli teďka jako z ničeho nic stěhovat někam pryč. V Česku jsem pracovala v HR v jedné velké bance. Pár hodin, co on byl na tom interview, chodila kolem toho jezera a říkala jsem si, hele, to jako nevypadá zle. Byli jsme v jednom bytě, který se mi jako strašně líbil, já jsem si jako malovala, jak to tady zařídím, jak už to bude jako parádní. Tam ho zamítli. Je rozdíl mezi českými klientmi a klientmi, povedzme, z Austrálie? Je. Hodně. Když se mě někdo zeptá, jestli se chci vracet do Česka někdy, tak říkám, ne, dokud tady děti neudělají školu. Koľko potrebuje mať príjem česká rodina s 3 deťmi, aby dokázali žiť? Vítajte pri sledovaní podcastu Swisscast. Podcastu, do ktorého si pozývam Čechov a Slovákov, ktorí žijú vo Švajčiarsku a majú nejaký zaujímavý príbeh. A som veľmi rád, že dnes môžem privítať Hanku Hurabovú. Povedal som to dobre. Áno. Hanka Hurabová. A ja by som začal úplne, že na začiatku. Čo bol ten prvotný impuls sťahovania sa do Švajcu? Ten impuls byl, že můj manžel pracoval v Praze a měl šéfa, který byl expat. Byl zvyklý trávit vždycky 2 roky v jedné práci, všude možně po světě. A právě mu končil kontrakt ve firmě, kde pracoval. A získal práci, teda ten šéf, ve Švýcarsku. A po nějakém čase se ozval mému muži s tím, že tady zakládá nějaký tým nový a že by vlastně potřeboval člověka, jako je on, protože se mu s ním dobře pracovalo, prostě má ty schopnosti, které by do toho týmu potřeboval a jestli by teda jako nezvažoval, když tu pozici budou vypisovat, tak jestli by se na ně nepřihlásil. Tak já jsem samozřejmě jako správná manželka udělala to, že jsem se mu vysmála, že jako si se nezbláznil, jako proč. Máme 2 malé děti, jsme dobře usazení v Praze, nedávno se koupili byt, takže jako proč bychom se měli teďka jako z ničeho nic stěhovat někam pryč. A on říkal, že by to stejně jako rád zkusil. A samozřejmě i ten šéf mu řekl, hele, když to místo prostě dostane Švýcar, bude lepší Švýcar, tak vezmeme Švýcara, ale prostě byla by škoda, kdybys to neskusil, aspoň si vyzkoušíš, jaké to je mezinárodní prostě rozhovor nebo vůbec interview prostě v jiné zemi a tak. Tak jsme si řekli, OK, když půjdeme na to interview, tak si uděláme takový hezký výlet do Švýcarska a uvidíme. No a on to klaplo. Môžeme povedať aj čo? Byla to firma, místní švýcarská firma, docela známá si myslím, jejíž automaty najdete na každém nádraží, má takové výrazné logo červené, takže dostal místo v oddělení nákupu. Jak bych řekla, indirect procurement, bych měla být správně. Takže to místo dostal a já si úplně pamatuju ten okamžik, kdy vlastně i ten pohovor byl vlastně hodně dlouhý, protože jsme začínali v Chamu, kde ta firma má sídlo, takže já jsem se tam jako během těch pár hodin, co on byl na tom interview, chodila kolem toho jezera a říkala jsem si, hele, to jako nevypadá zle, jakože jezero, hory, jako docela příjemné. A potom jsme jeli rychle na interview ještě do jiného sídla firmy a zase jsme projížděli jako krásnou krajinou kolem dalšího jezera, tak jsem si říkala jako OK, jo. A potom když byl znovu muž na tom pohovoru, tak já jsem seděla na recepci té firmy, kolem mě chodili jako recepční, jestli nechci kávičku a tohle, hezky se o mě starali a potom z ničeho nic za mnou přišla personální a začala se mnou mluvit, jako kdyby už jako to všechno jako mělo být hotové, jakože upečeno. A ve stylu, jako jo, jak tady máte děti, no a ta školka, ta je tady blízko a já jsem se na ně tak jako dívala a říkám, jako co je? Že vy ste ešte ani nevedeli, že on to zobral? Ano, že vlastně on byl na pohovoru s tím manažerem nebo s tím svým de facto bývalým šéfem, zároveň budoucím, kde už teda asi bylo jisté, že se nějak domluví. A ta personální prostě už u mě seděla a jako matku mě tak jako připravovala na to, jako že ano, tady školka, je tady moc hezké a příjemné místo pro výchovu dětí a tak. A já, OK, a tady pořád ještě sedím a on je pořád ještě na rozhovoru, tak o co tady jde? A potom právě muž přišel na tu recepci i s tím bývalým budoucím šéfem a začal prostě jako i ten šéf mi gratulovat, jo, tak super, tak to dopadlo a já jsem se to jako dívala, to jako vážně. A opravdu si pamatuju ten moment, že jsme tady jako ještě krátce něco pořešili, s tím, že se potom ještě večer setkáme na nějakou večeři a tak. A pak jsme sedli do auta a fakt jsme jako pomalu oba dva brečeli. Jo, že to bylo takové jako, proboha, co jsme teďka udělali? Jo, že jak to vlastně řekneme doma, protože nikdo to nevěděl. No, jakože teď už je to asi jako vážné, protože do té doby to bylo jako fakt víceméně, neříkám, že srandál, tak jsme si říkali, jo, tak když to neklapne, teda, že si uděláme ten hezký výlet, že nikdo se nic nedozví, že něco třeba nedopadlo nebo tak. My jsme to fakt opravdu zakamuflovali před tou rodinou, že jako jdeme se podívat k tomu bývalému šéfovi, jak se tady jako bydlí, protože opravdu s mužem měl jako velmi kvalitní vztah, jako korektní. Tak jsme si říkali, jo, jako brali jsme to jako návštěvu a tak. A najednou jsme seděli v tom autě
oba dva takhle ty slzy na krajíčku a ty brďo, a jak jim to vlastně řekneme? Že jako vnoučata jim zmizí prostě 1000 kilometrů daleko. Jako takhle, říkali jsme si, že nejedeme přes oceán, neletíme přes oceán, že to fakt není taková dálka, že kdyby se cokoliv stalo, tak jsme za půl dne zpátky, nebo pojedeme přes noc, tak není to daleko. Stejně jsme bydleli v Praze, naše rodiny na Moravě, takže i tak jsme se nevídali třeba každý víkend nebo tak často, takže jsme byli zvyklí na takové to pendlování jednou měsíčně. Tak tím jsme se to jako pořád omlouvali, že trošku se jenom zvětší ta vzdálenost, trošku se zvětší ten čas. A no, potom to tak prostě bylo, neříkám, že ale bylo to vlastně v polovině srpna, augusta, tady ten pohovor s tím, že manžel bude nastupovat 1. října, oktobra. Októbra, OK. Takže to bylo, že velmi narýchlo. Velmi narýchlo, ale já na druhou stranu si říkám, že to bylo jako i strašně dobře, že člověk neměl čas o to moc přemýšlet. No to je presne ten moment, to je presne tá situácia, ktorú som chcel dnes riešiť, lebo my máme dva rozlišné svety. My keď sme odchádzali do Švajcu, tak sme boli, ja som mal 24, moja vtedy priateľka, dnes manželka mala 21. To bolo fakt len o tom zbaliť sa do jedného kufra a odísť. To nebolo to presne ten moment, ktorý ste zažívali asi vy, že zrazu ste, že vytriezveli, sadli ste si a povedali ste, OK, 2 deti, škôlky, školy, všetky věci, které treba teraz riešiť, vybavovat a tak ďalej. My jsme měli budget na stěhování, ten jakože byl takový, jako to byl hezký bonus, že vlastně jsme věděli, že nám nějakou částku zaplatí, aby třeba, když si najdeme byt, nebo aby jsme vůbec mohli dát nějakou kauci, že, na nájem a dovybavit si ho. Tak jsme měli nějaký budget, což jako ohromně pomohlo. A s tím, že jsme fakt jako byli připraveni, že si jako nechcem třeba úplně brát všechno z Česka, porovnávali jsme si ceny, ve finále jsme zjistili, že tady není zas tak draho. Když třeba chtěl člověk nábytek z IKEA koupit, tak ten rozdíl byl třeba nějakých 15-20% navíc, že to vlastně nebylo tak drahé. Tak jsme si to všechno jako dávali dohromady, co budeme potřebovat, čeho se budeme potřebovat zbavit. Teď vlastně co s tím bytem v Praze, že to jako komu ho budeme pronajímat a tak. Teď odhlásit tu školku a ve finále, jako já vím, že spousta lidí má tady problém v Curychu a ve větších aglomeracích prostě najít byt. Jo, takové ty historky, jak tam se táhne řada lidí a čekají na jednu prohlídku, přičem vlastně jako neví, co bude to rozhodující kritérium. Tak musím říct, že my, jak jsme trošinku na venkově, kousek dál od Bernu, takový začátek Emmentálu, tak zase takový jako nával tam není na ty byty. Nicméně, co jsme se vlastně dozvěděli, to jsme nevěděli, že když chce člověk do pronájmu, tak musí být nějaké to dobrozdání, to doporučení. Tak to bylo takové to, jako, že na jednu stranu byli jsme v jednom bytě, který se mi jako strašně líbil, já jsem si jako malovala, jak to tady zařídím, jak už to bude jako parádní, nám ho zamítli. Aha, jako, tak to jsem třeba jako fakt obrečela, protože si říkám, jak můžou být tak tvrdí. Jako po tolika letech samozřejmě vím, že oni se chrání, že aby tam ty nájemníky měli, ale přitom my jsme, dobře, nemohli jsme dát nějaké doporučení jako z bytu v Praze, protože byl náš, ale i ta firma se zaručila to, že manžel bude mít takovou výplatu, takže opravdu jako jim nebudeme dlužní na nájmu. Jo? Ale to jsem si říkala, ty brdě, tak tady bude jako nějaký zádrhel. A pak to ještě bylo komplikované v tom, že my se fakt opravdu jednou jsme přijeli během týdne a chodili jsme jenom po bytech se dívat a potom já jsem se vrátila zpátky do Prahy s tím, že vlastně manžel už tady začal v říjnu pracovat a já jsem byla celý měsíc sama doma v Praze, sama s dětma, takže jsem vlastně musela všechno balit a už připravovat na to stěhování a manžel měl měsíc na to, aby našel byt. A teď, když to zpětně jako říkáme i těm našim švýcarským známým, tak ti říkají, to bylo ale jako hodně športlich. Jakože opravdu, že se ti to jako podařilo a opravdu jako, myslím 29. října jako dostával klíče a my jsme 30. přilítali. Jo, že to bylo opravdu jako, protože my jsme vlastně nevěděli jako všechno už zbaleno, firma poslaná jako převoz vlastně věcí už byly na cestě a teď opravdu manžel do poslední chvíle nevěděl, jestli ten byt klapne nebo ne, tak v tom bylo takové jako trošinku adrenalinu. A nakonec to klaplo, my jsme přiletěli. No, od té doby jsme tady vlastně v jedné vesnici už 11 let. No to je takže jako... A vy ste napísali aj sprievodcu sťahovaním sa do Švajcu. A možno by sme mohli takto spomenúť, že čo vlastne potrebuje ten človek, ak sa sťahuje do Švajčiarska. Čo sú tie najzákladnejšie veci, ktoré si musí poriešiť, keď tu ide? No tak hlavně je mít tu práci. On takový začarovaný kruh, že pokud prostě člověk nemá práci, nedostane bydlení. A je to prostě, i když já říkám, poštěstí. Člověk musí mít štěstí kolikrát. Jo? Musí vědět, co chce, protože takový ten pocit, jako jedu do Švýcarska, abych to jako zkusil. Ono je to hezké, ale jako je fakt dobrý mít ten plán, co tady budu dělat. Mám našetřené peníze,
jo, my jsme měli opravdu velkou výhodu, jsme se dostali do toho začátku, No. ale A opravdu... zase rozdiel je, keď tu ide 20-ročný človek sám, Přesně, ktorý přesně. v podstate aj ja, keby som sa sťahoval, tak kým si nenájde to zázemie, tak je mu v podstate jedno, hej. Jo. Ja keď som sa sťahoval, tak som mal tiež prácu vyriešenú, pretože ja som pracoval pre tú istú firmu, ale slovenskú pobočku. A tiež keď som tu šiel, tak oni mi povedali, dobre, tu máš zmluvu, všetko. No a začal som riešiť, OK, kde budem bývať. Ja som býval 6 mesiacov na Gasthofe, v jednej izbe. Tiež som išiel prvýkrát mesiac, som tu bol sám a potom prišla priateľka. Našťastie to bol taký ako keby mezonet, tak niečo sme doplatili aj za priateľku a boli sme tam. Len tiež to bolo, že prešiel pol rok a človek si povedal, no chcel by už niečo vlastné. A takisto som bol riešiť byt, ale našťastie sa mi stalo, že môj šéf sa sťahoval, pretože on tu žil s manželkou a oni cestovali, on je Nemec. Hej, čiže on mal dvoizbový byt, no dvojizbový byt, povedzme, na Slovensku a v Česku. A on sa sťahoval niekde inde. Tak ja som tam prišiel a on sa zaručil, on vedel, lebo bol môj šéf, tak povedal, on robí pre mňa, robí tu roky, síce má novú zmluvu, teraz prišiel do Švajcu, ale pre firmu robí roky. A ja sa zaručujem, že všetko bude OK. A tá majiteľka toho bloku, tej bytovky, lebo ja bývam ešte stále v jednom bloku, takisto 8 rokov, len som zmenil dvojizbak za trojizbak, som sa posunul na chodbe ďalej. A prišla tá pani, to bola staršia pani, zlatá, všetko, ale prvé čo, ja nemôžem dať byt niekomu, kto nevie po nemecky. A ja nemôžem dať byt, dnes to je už úplne iné. Ja keď sa pozriem na mojich susedov, to je, že úplne iná, nechcem nejak hániť, alebo čo, hej, lebo je to všetko v pohode, hej, ale dostávajú sa tam ľudia, ktorí, že nevie sa pozdraviť po nemecky a ja si pamätám, ako mňa tam varila na tom balkóne, že toto a toto a toto a nakoniec to vyšlo. Hej, že ten štart človeku sa tak, ako by som to povedal, strašne uľaví, keď si prejde tým najhorším, čo je sa presťahovať, že už máte to svoje miesto, kde sa viete zatvoriť, čo potom bol aj trošku problém, ako sme sa už bavili predtým, ako sme natáčali, aj, že príde ten bublignový efekt, že človek nepozná absolútne nič okolo seba a sústredí sa na tú rodinu. No ale chcel by som vedieť, aké to bolo s tými dětmi. Jo, to jsem chtěla říct, ale já se ještě zpátky vrátím k tomu Gasthofu, který jsi měnil, protože vlastně tam je důležité, člověk může jít bydlet do Gasthofu, ale tam vlastně, aby jim dal povolení, že mít adresu, že si třeba může posílat účty, protože když nemá člověk adresu, tak si nezaloží účet v bance, kam budou posílat peníze. Samozřejmě v dnešní době, kdy existuje Revolut a tyhle různé finanční služby, ale vlastně tehdy to tak bylo, že opravdu člověk potřebuje adresu, aby si mohl založit vůbec jako další věci, pojistky. A povolení samozřejmě, takže jako to je prostě jedno s druhým, takže ten Gasthof není špatný, ale opravdu, aby mu dali adresu. No a právě zpátky k té otázce, jak s těma dětma, tak hodně často na Facebooku vidím, nebo těch různých skupinách, že třeba někdo se rozhodne, má nějaké složité životní období, a rozhodne se jít s dětmi sem, nebo za partnerem, třeba za novým partnerem sem do Švýcarska a píše, jo, moje děti už jsou třeba 6., 9. třída a to já se tam tak zarazím a říkám si, ne, pro ty děti jako to bude hodně těžké, co se týká jazyku, co se týká školní docházky, protože tady to funguje úplně jinak. Takže já jsem měla velké štěstí v tom, že opravdu tak když jsme se bavili s manželem, tak tehdy ten starší syn chodil do školky už 2. rok v Česku. A já jsem říkal, no to už to nejde, on ještě chodí tady už do školky a tak. A manžel mi říkal, ne, dokud jsou ty děti malé, tak pro ně je důležité, že jsou s námi, jako s rodiči. My jsme ta jejich bublina. Ještě ne ta školka, ještě nemají ty kamarády v tom pravém slova smyslu, jo, to mají až teď. Jo, takže jim to vlastně vůbec nevadí, jo, že se někam posunou jako jinam. Hlavně, že budou s náma. A samozřejmě ten druhý krok opravdu, že to zase říkala další kamarádka, která mě v tom stěhování podporovala, běž, ty děti jsou jako houby, nebo jejich mozek je jako houba, oni nasávají všechno, takže oni se ten jazyk naučí, protože ona měla zkušenost s dětma, tam mi říkala, ne, opravdu to jako musíš zkusit, dokud jsou takhle maličké. A vlastně ten starší syn měl teda 5,5 roku, když jsme sem šli, mladší měl 2,5. Takže opravdu ten starší šel rovnou tady do školky, hnedka po týdnu, co byl tady, tak jako hup, do vody, ale fakt jsem byla ráda v tom, že už jako chodil v Česku do školky, kde je ta školka i časově delší a tak, takže jako věděl, do čeho jde. A svým způsobem jako ten režim, ty pravidla, takhle, ten mladší byl pořád se mnou doma a až potom po roce tady se nám narodila dcera, protože jako i pro mě to bylo jako zajímavé zjištění, že opravdu i tady ta mateřská je třeba jako funguje jinak než v Česku a tak. Takže takové to jako ty nárazy těch různých světů, to bylo taky jako docela zajímavé. No dobré, a vy ste sa vlastne presťahovali, už ste tu boli, mali ste ten byt, dostali ste ho našťastie, presťahovali ste sa,
Jedno dieťa začalo chodiť do školky, ale druhé bolo doma. Takže vy ste boli doma tiež. Byla jsem doma, protože já jsem si jako... V Česku jsem pracovala v HR v jedné velké bance. Ale tady přece nemůžu do vesnice v Emmentálu dělat někde HR, kde ty firmy nejsou, to za prvé. Neumím jazyk, jo? Nejsme v Curychu, abych si našla práci někde v Google nebo tak. A i v tom Bernu, když jsou nějaké ty větší firmy, tak to jsou opravdu jako stejně německé firmy, chtějí tu němčinu. A neměla jsem pracovní právo, já jsem měla české pracovní právo, ne švýcarské. Jo? Takže pro mě to bylo najednou, aha, tak jsem si říkala, jo, tak jsem pořád vlastně na mateřské s tím druhým, tak je to takové jako klidnější, jo. Manžel vydělával relativně slušný peníz, který nás jako uživil a viděla jsem, že i to ostatní maminky, třeba když chodím do té školky vyzvedávat, takže jsou vlastně taky doma, jo. Takže jsem si říkala, OK, tak to zase není taková, dejme tomu hamba nebo něco, co mě úplně jako teďka nutilo, jo. A spíš mi pomohlo to, že jsem se jakby mohla přes ty děti jak kdyby víc integrovat nebo více i věnovat tomu, abych jako naskočila do toho života tady. Že manžel měl tu práci, že jo, byl tam s kolegy a tak. A já jsem byla najednou ta žena v domácnosti, znova, a musela jsem vlastně začít fungovat s těma dětma. To jsou doktoři, to jsou kroužky, to jsou další věci. Takže zase jsem to brala z tohoto hlediska, jakože musím holt přes ně, no. Takže... No a roky šli. No. Už boli deti 3. Začali chodiť do školy, ale to by som si nechal na inú epizódu, pretože to je kapitola sama o sebe. Dobre. Vy jste napísali knihu. Tak to byl takový jako spíš až potom jako třešnička na dortu, protože my, když jsme sem přišli, to je také jako vtipné, že teďka jsme jako hodně aktivní na sociálních sítích a tak. A teď, když jsme sem přišli, tak já jsem byla odpůrce Facebooku, Instagram ten byl tehdy ještě jako v plenkách nebo tak. Ale říkala, ne, já se přece nebudu přes Facebook s někým kamarádit, když se jako nepotřebuju s ním kamarádit a tak, takže jsem jako vůbec neměla žádné sociální sítě, ale chtěla jsem být v kontaktu jako s lidma doma. Tak jsem si už ještě před tím stěhováním založila jako takový blogísek, byl tehdy jako docela trend, že člověk si založí blog, tam něco píše, tak jsem si říkala, že ty naše zážitky budu tak nějakým lidem psát, protože já jsem měla od malička hrozně ráda sloh, a tak jsem si říkala, aspoň to jako, tak jako vybleju ze sebe, prostě taková ta terapie, jo, nebo třeba tady jsme byli, tak nemusím extra každému posílat nějakou fotku do mailu, tak to dám shrnu na tu jednu stránku, pak jim pošlu odkaz, ať se na to podívají, jo, a tam jim popíšu, co jsme dělali. No a takhle jsme právě jako začali s těma dětma poznávat to Švýcarsko pomalu, že jsme třeba vyrazili s tím kočárkem někam, nebo tak se podívat. A potom jednou jsem hledala jako nějaký výlet a manžel našel nějaký web, anglicky psaný, a říká, hele, tady ta paní to dělá vlastně tak, jak to děláš ty. Jo? A byl to opravdu blog, teďka mé známé blogerky, kolegyně. Jo? A říkám, aha, to je vlastně dobrý, že to jako má to jinak to jako lepší strukturu, není to už takové jenom povídání, ale opravdu víc takové ty, jakože i užitečné informace, co, kam, kdy, a tak třeba s parkováním, jak tam člověk dostane a tak. Říkám, no to je vlastně jako dobrý formát, to já mám i sama jako ráda, takové ty informace, abych se něco dozvěděla. A začala jsem to psát teda v první řadě česky, protože jsem říkala, jo, tak tu komunitu tady přece jenom, a kvůli tomu jsem šla na Facebook, teda, že jsem to chtěla jako rozšířit. To je ktorý rok teraz? O ktorom to roku se bavíme 2015. Čiže asi. to bylo těsně no, potom, těsně co potom, sa... možná 16, na Facebook 2016 to byl. A potom jsem právě viděla, jak ta známá, ona je u Curychu a psala to anglicky, protože tam velká komunita expatů. Tak jsem si říkala, OK, tak angličtinu mám ráda, zkusím to taky psát anglicky. A potom nějak v tom roce 2017-18 jsem se bavila jako s další kamarádkou Češkou, která tady byla. A mi říkala, no ale jako, když chceš psát třeba i pro místní, tak ale musíš psát jejich jazykem. Jako musíš. A já, aha. A to je vlastně jako dobrý způsob, jak bych se jako tu němčinu zase mohla jak kdyby učit děláním, co mě baví. Tak jsem jako začala německy a do toho jsem si právě už i založila Instagram a člověk se propojuje s těma lidma přes ty sociální sítě. No a tak nějak se právě stalo, že jak jsem sledovala ty různé účty, že jsem narazila na účet Wandermagazin Schweiz. A nějak tak člověk je taky, neříkám, že v kontaktu, ale jsem tam si něco třeba s lidma napíše a tak. A zjistila jsem, že ten redaktor bydlí ve vedlejší vesnici. Tak to bylo jako, svět je malý. Svět je malý, strašně moc malý. Oni mají sídlo v Solothurnu, což od nás není taky daleko. A oni byli tehdy jako ve fázi, že chtěli taky uchopit tu skupinu nějakých těch influencerů nebo těch, jako, jak to říct, wanderer, jo, těch turistů a že s tím, že jako chtějí propagovat ten magazín, ale zároveň i vlastně jako výrobky, protože Wander magazín je jako magazín o Švýcarsku, o turistice, ale zároveň mají e-shop, kde vlastně prodávají takové ty věci s turistikou spojené, třeba, nevím, lékárničku, plynový vařič a mají samozřejmě vlastní řadu těch turistických průvodců, těch knih. No a tak nás dali dohromady skupinu takových těch 4 instagramerek, když takhle řeknu. A byl to projekt na půl roku, kdy jsme měli jako propagovat
právě ty výrobky z toho e-shopu. Jsem si na výlet právě vzala třeba tu lékárničku nebo krásnou sadu nožů, tak jsem s tím udělala pro ně Reelsko, protože teď začali ještě frčet Reels, což ten formát se dal taky jako krásně uchopit nově. A ten projekt během půl roku skončil, ale bylo to takové jakože velmi příjemné, že člověk zase udělal ty vazby a tak. No a právě ten redaktor jako věděl, že píšu ten blog a nabídl mi, jestli bych třeba pro ten Wanderer magazín nechtěla něco napsat, nějaký článek. Říkám, OK, zkusíme to. Tak jsem začala 1-2 články a potom mi říkal, no ale tady ta Bernadette, tvoje kolegyně, co dělala s tebou ten projekt, tak ta pro nás píše knihu. Nechtěla bys taky? A to jsme byli ještě na jejich aperu, protože oni se stěhovali do nových prostor, tak jako jsem to tak jako stála, tak si říkala, tak kolik toho vypil, kolik to má v sobě, že mi tady jako nabízí, abych tady pro ně napsala knihu. A to byla prvá jako pracovná zkušenost? Ano, vyloženě to bylo takové, jakože wow, jako rovnou a napsat knihu, jakože wow. Že člověk tu přijde tu mladý chalan a hledá si, ja nevím, někde výpomoc v kuchyni, stavba a tak, a že vy přijdete a po roku, že... No to nebylo po roce, to bylo fakt jako až po 2020, takže to bylo jako po 6 letech. Jakož fakt jsem byla jako v domácnosti, věnovala jsem tomu blogu, ten blog jsem jako nějakým způsobem budovala, rozvíjela. Z toho blogu samozřejmě byly i během toho nějaké třeba spolupráce, že jsem vlastně mohla už se dostat do kontaktu s turistickými kancelářemi, takže to nebylo úplně, že bych si jako třeba vydělala peníze, ale jela jsem na nějaký media stay, jakože pobyt pro influencery nebo novináře a tak, takže jsem de facto měla zaplacený víkend pro celou rodinu s tím, že o nich napíšu na svůj blog. Takže to bylo takový jakože nepříjemný, příjemné, jak to říct, jo. Takže takovéto zakázky už jsem měla během té doby, dejme tomu třeba od toho roku 2017, 18 před covidem už jako takhle něco bylo. A potom právě to přišlo na to, že právě i ten redaktor prostě viděl, že už píšu a de facto i ten Wanderer magazín je v kontaktu se stejnýma těma turistickýma destinacemi, třeba jako jsem byla já, nebo tak. Takže věděl, že jako píšu, že mám tu zkušenost psát o těch místech a tak proto mě právě třeba oslovil pro ty články, abych napsala. A potom právě i tu knihu, protože oni, jak jsem říkala, mají celou tu řadu těch průvodců a mají to takové jakože zvláštním číslem, třeba 88 výšlapů v nějakém regionu, 66 výšlapů v jiném regionu. A právě mi říkal, no my máme už jako jednu knihu s názvem jako Výlety z kočárky, ale nemáme nic takového, co by obsahovalo tak jako ty rodiny, aby to byly ty dětské tematické trasy a tak. A ty toho máš už jako na blogu spoustu. Mohli bychom si sednout a dát dohromady jako ještě další regiony, protože je fakt, že já když píšu, nebo když někam jezdíme, to je většinou to naše okolí. Emmental, Berner Oberland, maximálně jsem tam jako Jura a tak, ale jako nic moc, jakože Wallis, Aarau, tady a Graubünden a tak. Tak mi napsal seznam, co by ještě třeba které ty regiony, které trasy by byly vlastně pro ně zajímavé. No a to bylo v tom roce 2022, takže to fakt jako nebylo hned to psaní. To šlo jako postupně, krůček po krůčku jsem si musela jako vybudovat nějakou pozici, aby mě vlastně jako vůbec oslovili. A ta kniha vlastně, psala jsem to v roce 2023 a vyšla v roce 2024, takže loni. Takže to byl takový jako proces. Čiže keď si to vezmeme tak postupně, vy jste cestovali s dětmi, čiže jste se vzali někde na nějaký výšlap, tak prišli ste domov, napísali ste z toho blog a ono sa to pomaličky nabalovalo. No to je život, ja to poznám tiež u seba. A za tie roky vlastne nepracovali ste nikde? Ne, byla jsem s dětma doma. Boli ste doma s deťmi, robili ste blog a celé sa to pretransformovalo tak, že nakoniec robíte aj itineráre. Neviem, či to je slovenské slovo, myslím, že hej. Asi plány, cestovní plány? Cestovní plány pre cudzincov, ktorí chcú prísť do Švajcu. A to sa vlastne tiež asi nabalilo popri tomto všetkom. Přesně tak, to jako člověk získává ty kontakty, jak jsem vystoupila z té bubliny, že jsem nakonec tady jako byla na sociálních sítích, že? Tak jsou různé skupiny. Třeba právě jsem díky tomu natrefila, nebo ona si našla mě, jedna paní z Austrálie, která vlastně dělá podcast Holidays to Switzerland, má úžasně velkou skupinu ještě na Facebooku a tak, takže taky začala tím, že dává rady, nebo má web o Švýcarsku prostě pro ty turisty, spolupracuje taky s různýma tady těma Jungfrau Region a s těma turistickými agenturama pro svůj podcast a vlastně oslovila mě, že vlastně já sice nejsem žádná agentura turistická a tak, ale dělám to zajímavě, mám to zaměření právě na ten náš malý region Emmentalu a že o tom ona vlastně moc neví a jestli bych nechtěla jako pro ní do podcastu, taky host do podcastu. Tak to bylo taky zajímavé, že jsme museli najít čas, aby to pasovalo Austrálie, Švýcarsko nějaký čas. To bylo moc hezké. Ale nakonec to nebylo moc 8 hodin
No, že ona někdy... Že jste to věděli správně. Že jsme to věděli nějak ráno nebo během dopoledne, že ona měla večer, my jsme měli ráno, takže to bylo, to bylo hezké. No a tak vlastně tím, jak ten její podcast je jakby rozšířený, ona má tu skupinu taky velkou, tak jsme se potom bavili i v tom podcastu, že klidně bych lidem dokázala poradit, kdyby chtěli vlastně dovolenou, zažít nějaké netradiční místa, protože co si budeme, všichni, většina turistů, kteří sem chtějí, tak chtějí Zurich, Lindt čokoládovnu, chtějí Berner Oberland, chtějí Jungfraujoch, tak je to zhruba maximálně 10 míst, kam jako všichni chtějí. Jo? A já se snažím říkat, no jo, ale ono, třeba i Bern je hezký, že jako na výlet, i jiné místa jsou tady jako hezké. Tak jsme se prostě o tom nějak to bavili, nějak se to prostě rozšířilo, že díky tomu jsem si jako honem šrotovala v hlavě, co teda, jak to můžu uchopit, tak jsem vlastně na blogu, jsem to rozšířila o sekci e-shop, a tam jsem vlastně nabídla to, že budu dát itineráře. A záleží prostě i to cenové rozpětí, jestli je to itinerář na týden nebo na 14 dní. Měla jsem mi klientkou právě třeba z Austrálie, která tady chtěla strávit měsíc. Takže jsem celý měsíc jsem ji chtěla rozplánovat. Jo? Takže tak se to nabalilo a jako, jo, baví mě to, jako, že když můžu, jako na jednu stranu někdy je to rutina, protože opravdu ti lidé chtějí na stejná místa, ale na druhou stranu, když chtějí i třeba něco jako zajímavého, kde já jsem nebyla ještě třeba, tak mě to nutí tam jet, abych se podívala. Jo, teďka myslím, že má docela velký hype, bych řekla, jako Appenzell a tenhle region, protože to není daleko od Curychu. Tak jsem říkala, ne, tam musím jako jet. Od nás je to sice 3 hodinky cesty, ale prostě já bych věděla, co tam je, co jim můžu říct, co jim můžu nabídnout, nebo jako, že aby kam šli, tak to potřebuju taky vidět. Takže i pro mě je to taková jako motivace, že jako koupit si Tageskarte a jít někam na výlet. Viem si to predstaviť tak, že vlastne vy prídete, povedzme, niekde, tam do toho regiónu, vyťahnete si papier a tušku a teraz dobré parkovanie na hodinu toľko, aby ano, tí ľudia vedeli. Já to fotím, no přesně, já se to jako funguje. fotím, protože sice máme teď jako dobu chatu GPT a ty informace si člověk myslí, že najde na internetu, ale jako ne. Zažít je to asi lepší. Je to lepší, prostě člověk má představu, jak jsou ty vzdálenosti veliké, protože to třeba si myslím, že chat GPT nemá. On napíše něco, ale nepočítá do toho nějaký přesuny. Že budete stať pri Harkingene 3/4 hodinu v štáve. Přesně, anebo jaký je to třeba sestup nebo výškový rozdíl, teď s tím prostě nepočítá. A opravdu, já jsem se schválně zkusila, jakože třeba i ten itinerář si hodit, jakože zkusím to do chatu GPT, aby mi to navrhnul. Tak vyplivnul za pár minut něco a já, takhle ne. Jakože, takže ty lidi si myslím, že jak to teďka jako má to velký hype, tak pořád ještě tam je potřeba trochu té lidské práce toho člověka, který tam opravdu byl, který to místo zná a může říct, jakože radši pojď sem, než tamhle a tak. Ja si myslím, že ľudia, ktorí aj prídu, ktorí si kúpia od vás tieto veci, tieto služby a prídu tu, tak ich máte, nie že na telefóne, ale vedia sa vám ozvať, keď majú nejaký problém. Já jsem pořád, měla taky jednu klientku, která byla z Singapuru, ale i když jsem přijela, tak byla hodně nejistá, tak pořád mě potřebovala jako mít na drátě, tak jsem si přes Messenger, ona mi třeba posílala print screen místa, kde je, říkám, ne, to je naprosto v pořádku, ale v klidu. Mě to neobtěžuje, já jsem i ráda, že takhle jako vím, co ti vlastně klienti řeší na místě, co jako, že to fakt není tak, že ten itinerář jako pošlu a dělej si, co chceš. Jo? Oni se nemusí držet na 100%, samozřejmě, že ne, jim něco doporučím, já třeba nemám jako nějaké smlouvy s hotely, že bych nabízela přímo tento hotel, jděte tam, ubytujte se, protože já z toho budu mít provize. Ne, já prostě vím, jaké hotely jsou oblíbené mezi těmi turisty, tak jim tam ukážu, hele, těhle 5 by se vám mohlo líbit, protože jsou třeba v docházkové vzdálenosti vlaku nebo těch míst, co chcete vidět. Vyberte si, objednejte se sami. Já neobjednávám letenky, já nebukuju hotely, ale já spíš dám itinerář. Když už tam budete, pojďte sem. Když bude pršet, běžte tam. Jo, když budete s dětmi, zkuste tady to by je mohlo bavit. Chcete, jaký máte budget? Já se vždycky ptám, jaký mají rozpočet, protože někdo opravdu má ten rozpočet velký, což je hezké, někdo se opravdu já jako nechci utrácet, ale chci tady toho vidět maximum, tak zase vím, jak poradit, aby nemuseli utrácet za drahé lanovky, když někam dojdou pěšky. Jo, takže takhle se snažím a mě to jako ohromně baví jako i s těmi lidma komunikovat, protože já se pořád udržuju v angličtině s těma lidma a právě když mi takhle jako napíšou spontánně, tak si říkám, jo, tak teď pojďme to vyřešit a oni jsou spokojení, já mám dobrý pocit, že jsem pro ně něco udělala, tak je to fajn. A tak ono to príde tiež časom, lebo tí ľudia musia navštíviť tie hotely a potom dávajú nejaké recenzie, alebo teda dajú vám aspoň vedieť, toto bolo dobré, toto bolo zlé. Přesně. A vravím, na to tiež je treba len čas, hej, lebo dostáva sa vám tá spätná väzba, vy viete, čo máte opraviť. Třeba teď se mi stalo právě loni, že jsem dostala jako kontakt na nějakou paní, nebo takhle dostala jsem mě informace, tady tahle ta paní, byla to z Česka, že tahle ta skupina hledá nějakého průvodce po Bernu. Mohla bys to, jako děláš to nebo ne? A já,
No nedělám, ale mohla by. Že, jakože v Bernu, já jsem si nejdřív samozřejmě zjišťovala, jestli musím mít nějaké speciální povolení nebo takhle. Nemusím mít, pokud je to pro nějakou menší skupinu, neobtěžuji třeba ty oficiální průvodce, oficiální skupiny a tak. A říkám si, tak do Bernu vodím každou naši návštěvu, že když tady jsme, tak si myslím, že o tom vím docela hodně. Sama jsem právě taky i díky svému blogu absolvovala jednu prohlídku přímo jako z Bern Turismus, tak si říkám, já toho vím jako relativně hodně, tak pojďme se domluvit na termínu a hnedka už jsem seděla na svém blogu a dělala jsem další kolonku v e-shopu průvodcovství po Bernu. Jo, že člověk musí reagovat takhle jako flexibilně vlastně, co ti lidi chtějí a prostě když to jde, je to v mých silách, tak mi to jako rozšiřuje to moje portfolio, je to strašně příjemné, že ta práce jako není pořád jako stejnorodá, jenom sedět u toho počítače, ťukat ty itineráře, ale člověk se dostane ven taky mezi lidi, pobaví se a tak. A třeba příjemné bylo, nebo příjemné strašně zajímavé bylo, že ve finále potom ty lidi nezajímalo vůbec ty památky v Bernu a my se na každé zastávce, kdy teda jsem jim chtěla něco odrecitovat, tohle je významná budova, bla, bla, bla. No a jaké jsou tady ve Švýcarsku teda ty ceny? No a když to porovnáte, co ty děti a co ta škola, takže ve finále jsme se dostali k tomu, co chceme řešit tady dneska v podcastu. A pro mě to byla jako fakt úplně úžasná zkušenost, jako přímo být v kontaktu s těma lidma. Říkám, jo, tohle by taky jako mohla dělat. No jasné, no jasné. No, my sa poznáme už nejaký čas. Ja ani neviem, asi z plesu, alebo nepamätám si to. Virtuálne možná díl, ale osobne z plesu asi 3 roky, áno. že? A toto je, že ja som si ani nepredstavoval, že robíte to všetko, čo robíte. Toto sú pre mňa absolútne nové veci a super veci. Fakt, ako je to veľmi zaujímavé. Takže, a zaujímavá je tá cesta, že človeka, matky, ktorá príde do Švajčiarska, zažije asi ten bublinový efekt, ktorý tu zažívame viacerí, že všetko je zredukované na začiatku na ten byt, kde bývame a tú prácu, že človek nejako neobjavuje, ja som presedel 7 rokov v kamióne, kým človek začne trošku riešiť okolo seba veci a spoznávať ľudí, aj Švajčiarov a tak a vôbec vylezie vonku niekde. Hej. Že ja som sa tiež veľmi sústredil na tú rodinu a na tú prácu. Teraz to pomaličky začíná. Ale... Jo, ono to prostě nebylo hned, ono člověk si myslí, jo, to je teďka jako úspěšná šlapetice, ale to byla cesta krůček po krůčku, jak kdyby. Toto ma strašne baví počúvať, že začalo to týmto, že vybrali sme sa niekde, napísala som o tom a ono sa to pomaličky nabalovalo. Čiže tá kniha, ktorá je tam na stole položená, tam. Čomu sa venuje tá kniha? Je to všeobecné nejakých 44 najkrajších miest vo Švajčiarsku? Alebo? To vůbec ne, je to právě koncipováno tak, že je to výlety pro rodiny s dětmi. Dá se říct, takže většina těch tras, která tam jsou, tak jsou koncipované jako tematické trasy, protože na Švýcarsku je krásné, že oni ty hory dokážou přiblížit opravdu těm rodinám, takže jako skoro každé místo, kam jdete, má nějakou dětskou trasu. Jo? Ať je to třeba v Haslibergu je tam Mugestut, to znamená cesta ze skřítky, kde oni vlastně jdou děti po takové krátké trase, ale mají tam, jdeme tomu třeba labyrint, domeček se takový mini domeček, kde jsou skřítci a prostě, nebo je tam kuličková dráha kousek dál, takže opravdu takové ty trasy, protože známe děti, že, jakože musím teda zaťukat, že třeba naše nejmladší, ta chodí po horách hrát a ta nepotřebuje jako nějakou dětskou tematickou trasu, ale spousta dětí nebo rodin začíná tím, že ty děti berou někam, kde je to zabaví, kde vlastně jako oni řeknou, půjdeme 5 kilometrů tam. A co tam bude? Co tam bude dělat? Jo? A takhle můžu říct, hele, půjdeme tu trasu, tam bude kuličková dráha. No, půjdeme tu trasu a budeme sbírat nějaké, neříkám kódy, ale prostě nějaké, bude tam příběh o skřítcích. A tak, narychlo se můžu taky podívat, co tam všechno je. Třeba nějaká krásná vyhlídka, vysutý most, jo, tak něco takové jako dobrodružství pro děti, protože opravdu jako teďka ty děti jsou takové, že potřebují jako hodně ty podněty, jo, takže, nebo bude tam nazpátek pojedeme lodí, jo, nebo pojedou nějakou zajímavou lanovkou a tak, takže opravdu, aby to bylo zajímavé pro ty děti, aby ty rodiče se u toho jako nesedřeli, aby fakt mohli jako říct, hele, tady ukážu ten obrázek, tady bude tohle, jo, takže opravdu tematicky zaměřené pro rodiny s dětmi. A je to právě v různých částech Švýcarska. Takže člověk si řekne, jo, abych jako neznám pohoří Jura, co tam je, tak tady je ta trasa a můžeme jít sem. Chcem itinerár na, povedzme, víkendy asi málo na Švajc, ale na týždeň. Čo to stojí? Mám ceník, já bych ho tady nerada říkala, ale prostě pohybujeme se v řádech 1000 korun, mám ho teda jako nastavený ve švýcarských francích a potom i v českých korunách, takže jdeme tomu nějaké 100 franků, dejme tomu nižší 100 franků, jsme u toho. Takže, no ale za tú cenu má človek plán, ktorého keď sa bude držiť, tak zažije všetko
to podstatné. Já někdy nesnažím se klienty odradit, ale řeknu, hele, dostanete PDF-kový soubor, který bude mít třeba 50 stránek. Ale budete tam mít na základě úvodní informace, třeba 3 stránky informací o tom, jak tady funguje doprava. Třeba málo kdo ví, když jsou třeba dvojjazyčné názvy, že Sion je Sitten. Jo, že najednou, když někdy budete cestovat, tak máte v hlavě jeden název, ale najednou jste v jiném místě, které se jmenuje jinak. Jo? Takže budete mít takovéto detaily, jak to může fungovat. Budete mít mapy z bodu A do bodu B, budete mít odkazy na tyhle věci, budete mít právě přehled, co dělat, když je hezky, co dělat, když je ošklivo, kam jinam můžete jít, takže opravdu dostanete velký kompletní balíček a budete mě mít jako de facto pořád na drátě, kdybyste něco potřebovali. Takže i ta cena, která se třeba na začátku může zdát našincům, jako Čechom Slovákům na tím vysoká, tak obsahuje jako velice velkou přidanou hodnotu. Takže... Je rozdíl mezi českými klientmi a klientmi, povedzme, z Austrálie? Je hodně. Jako, takhle, i pro Australany musím říct, že jako Švýcarsko je relativně drahé, protože ten kurz australského dolaru jako není úplně jako kdo ví jaký. Takže spíš jako je rozdíl, když vezmu třeba Češi lomeno Američani. Protože Američani se fakt jako přijedou a chtějí toho že vidět. Do toho jo, naplno, přesně, ano, ty jsou takový ten nárok, že všechno, takový ty jako velcí. Takže oni vlastně jim nevadí zaplatit si Swiss Travel Pass. Jo, protože vědí, že ten Swiss Travel Pass stojí to docela hodně peněz, ale oni vědí, že v tom budou mít veškerý komfort cestování. Čo to je v jedné větě? Jo, to je vlastně jízdenka po celém Švýcarsku. Zdarma. Lodě, gondoly, lanovky, lanovky, ale taky jak teda. Některé mají třeba, to ještě musí si koupit člověk lístek, ale dostane s tím Swiss Travel Passem 50% slevu. Něco jako Halftax. Jo, ale většinou lidi právě uvažují, jestli se jim vyplatí jako half tax, anebo ten Swiss Travel Pass. A to jsem já jim schopná propočítat. Jo? Jestli s těmi místy, které chtějí navštívit a třeba kde budou ubytovaní, jestli se jim radši nevyplatí jako jít jenom tu half tax, anebo fakt to pojmout, protože chtějí na ty lodě, chtějí jít tamhle, budou cestovat větší vzdálenosti, tak jestli se jim nevyplatí víc ten Swiss Travel Pass, ta jednotná jízdenka. Která... A je to aj na den? Dá se to koupit na den? Ne, to jsou potom spíš pro ty Tageskarte, to je na jeden den, to znamená asi my tady, ale vyložený ten Swiss Travel Pass je myslím na 4, 6, 8, 10, teď bych nekecala, 15 dní. Koľko stojí taký? No to taky stojí jako vyšší stovky franků, třeba na 6 dní myslím 400 franků, ty přesně ty ceny nevím. OK, ale keď si to vezmeme, že 400 frankov, keby ste chceli cez republiku, štát, prejsť vlakom bez ničoho, přesně. Tak to je, že vyše 100 frankov určitě jedna cesta. Ano, to je to, když člověk chce jít jako z Lucernu do Interlakenu nebo z Montreux do Interlakenu. Takže opravdu si myslím, že fakt ty lidi, a jakože oni opravdu jak chtějí vidět všechno, Cerma, tak jako tak jezdicově prostě jako jezdit, tak jim se to prostě vyplatí. A teď se vracíme k tomu, jaký je rozdíl právě mezi Čechy, Slováky, tak většinou my sem přijdeme autem, nebo sem přijdou k nám návštěvy autem, takže vlastně oni budou používat auto, takže jim se třeba tohle vůbec nevyplatí kupovat. No. Jo, protože Američani, že jo, ty přiletí a potřebují se nějak dostat, budou dostat většinou MHD a jejich, jako, ano, oni si třeba jsou schopní pronajmout auto, ale zase jako proč by museli, tak ty vzdálenosti, oni jsou jako strašně překvapení, že tady to auto vlastně nepotřebují. Že v Americe ho potřebují pořád a tady se vlastně užívají toho luxusu, že to auto nepotřebují. Takže oni si rádi zaplatí ten Swiss Travel Pass, protože takový ten hop on, hop off, tady skočím do vlaku, tady vystoupím, tady všechno jako v pořádku, nemusím řešit parkování, ale právě, že tím, jak Češi, Slováci přijíždějí autama, tak vlastně a samozřejmě hledají tomu levnější možnosti ubytování. Takže zatímco prostě Američani, jako to není nic proti nám, ale spíš ukazují jako ten rozdíl. Jo? Američani si zaplatí Majaka při ve Wengenu, tak Češi jdou do nějakých třeba Airbnbček, hostelů, nebo jezdí sem i třeba obytňákama, což je taky super. Vlastně Švýcarsko má strašnou možnost jako parkování pro obytné vozy v různých úžasných lokalitách, takže to jako není nic proti ničemu. Jo? Ale to je spíš ten rozdíl, jak vnímáme s těmi klienty, jaké jsou to rodiny a tak. A nebo třeba sem někomu přijde na návštěvu rodina, už jsem taky měla klientku, která prostě, hele, oni sem přijdou a já nevím, co jim naplánovat, kam je vzít. Já mám pocit, že jsem všude byla, ale jim potřebuji ukázat prostě něco, tak mi to naplánujte. Takže to je i třeba ta prosba toho klienta. Ale mohli by sme povedať aj to, že Švajc je že super krajina na turizmus, na cestovanie, na spoznávanie pre človeka, čo chce aj ušetriť, lebo vy viete, máte toľko výšlapov a toľko miest, kde sa viete ísť pozrieť relatívne za málo peňazí. Ano. Čiže môžete tu prísť fakt, že s backpackom a užiť si tú krajinu za málo peňazí.
No a tá druhá strana je to, že sa tu viete, akože ja som viezol raz Austrálčanov, dvoch, to bol pár od jazera Como. Po ceste tam som si pozeral, že tam noc stála nejakých 800 frankov. Ja neviem, koľko to je na české. Povedzme, že 800 eur približne. Ja som ich viezol za 500 eur cez Gotthard do Zürichu, do ambasadoru, kde noc stála 1200 eur. Hej? Že to je, že človek si povie, že oni minuli, že za 2 noci a jeden deň cestovania 2,5 tisíca eur. Jo. Hej? A sú takí. Takí. A je jich plný Švajc. Jo. Ale jo, to jsem se právě i snažila i na tom blogu ze začátku tímhletím stylem psát, že vlastně, když sem člověk přijde, tak nemusí nutně utrácet tisíce, aby jako tady viděl to hezké. Že mám třeba i na blogu článek prostě jako x výletů Oberland bez lanovky. Že opravdu někde můžete jít a uvidíte tu krásu a nemusíte zaplatit ani frank. Ja napríklad veľmi rád cestujem po tých pásoch. Ja som na mne vidieť, že ja som autoturista, hej. Ja milujem miesta, kde sa viem vyviesť autom do tých hôr, hej, Furka pás a toto ja milujem, hej. No dobre, je Švajc lepší štát na život pre deti a rodiny ako Česko? Jak v čem, ale jako když se mi spíš někdo zeptá, jestli se chci vrátit do Česka někdy, tak říkám, ne, dokud tady děti neudělají školu. Dokud tady nezískají to vzdělání, nebo vůbec jako ten, neříkám nejvyšší vzdělání, univerzita, to je zase jiné téma, o tom se teda jako budeme bavit, ale prostě dokud budou ve švýcarském školním systému, chci, aby měli jazyky, jo, takže zatím třeba to stěhování prostě pro mě není jako téma už kvůli třeba těm dětem. Dobre, ale je prečo sa sťahovať? Že je tam niečo že v hlave, že... To je spíš takové to, že člověk se zamýšlí, jako že máme rodiče tam, rodiče stárnou, co když se s nima něco stane, jo, budeme si muset vrátit, nebo třeba co nás stará kolena, protože co si budeme, ten důchod tady bude jako, nebude nejvyšší, i když třeba teďka třeba muž má nějakou výplatu, já mám nějakou výplatu, ale stejně pokud půjdeme do důchodu, tak dostaneme veliké nic. Jsme se o tom bavili. Ano, taky nedávno. Jo, takže dostaneme veliké nic, takže člověk si říká, aha, tak možná tím švýcarským důchodem by bylo lepší být jako v Česku. Jo? Nebo právě kdyby se těm rodičům cokoliv stalo, ale jinak z toho pohledu té kvality života, kvality potravin, možnosti třeba těch výletů nebo tak jako zatím mě jako úplně nic netlačí, abych se vracela. No. Ja nechcem, že by táto otázka teraz mi znela nejak osobne. Hej? Koľko potrebuje mať príjem česká rodina s 3 deťmi v Berne alebo v okolí Bernu, aby dokázali žiť? Nemyslím žiť na vysokej nohe, žiť. Jo. No, to je těžká otázka. No to jako započítat spousta faktorů, jakože jestli děti mají koníčky. Jestli mají koníčky jako třeba hokej, že jako třeba máme 3 děti na hokej, to už je jako to. Ale já si myslím, když vezmu nějaký nájem kolem třeba 2000 franků, to je nájem. Potraviny, taky ceny šly nahoru, co si budeme. Já pamatuju, když děti mají strašně ráda ovomaltine, to pomazánku, lepší jak Nutella, to musím říct. Když jsme se začínali, tak stála třeba ta sklenička 4,20. Teď stojí 4,80. Takže si myslím, to jídlo, to je nějakých 15-2000 zhruba, kde jsou pojistky, kde je benzín, kde jsou právě ty kroužky a tak. Ne, to odhaduje 6-7 tisíc, 8 na měsíc. Je to... S tým sa už dá, povedzme, že žiť. Asi jo, no. No pak jako záleží, jestli člověk bydlí jako fakt na vesnici nebo v centru Bernu. Věřím tomu, že ty nájmy třeba v centru Bernu jsou vyšší, ale zase tam člověk všude jde pěšky, nepotřebuje ve finále, když člověk bydlí v Bernu, nepotřebuje auto. Jo, protože opravdu všude to tím MHDčkem nebo tak. Takže to, no, záleží taky fakt, jaké ty kroužky, jaké člověk má záliby sám o sobě, jestli má nějaké drahé záliby, jestli jezdí fakt často do hor, jo, jestli potřebuje každý víkend potřebuje tady brázit sjezdovky, nebo ne, nebo začít jako běhat tady kolem řeky, jo, takže opravdu to jako hodně závisí na těchto jako faktorech. Ale jako myslím, že v tom odhadu se úplně jako třeba někdo vyvede z omylu, já nevím, někdo z posluchačů, jakože třeba fakt co region to je jiný, protože opravdu jako, jo, bavíme se čistě o Bernu a okolí, jdeme tomu Emmentálu, protože v Curychu, tam může být i v okolí Curychu nájem 4000, 3pokojového bytu, takže jako to jsme úplně v jinak sférách, úplně v jinakých. Je to finančním ohodnocení, a to je asi, jako když jsme se bavili v Česku, rozdíl někde Praha a Zlín nebo něco, áno, takže... Áno. Takže tak. A v Ženeve to například těž asi nebude největší zábava. Přesně, no. Zpátky k tomu stěhování, k těm začátkům, tak když jsem věděla, že se budeme stěhovat sem, tak jsem si říkala, jo, Bern, dvojjazyčný kanton, němčina, francouzština, takže němčinu nemusím, tu nesnáším, tu jsem měla 3 roky na základce, nepotřebuju, takže půjdu s tou francouzštinou. Tak jsem hrdě šla do toho Migrosu, že si koupím něco, co jsem potřebovala, a francouzsky jsem začala. Nič.
Ne. A to si člověk fakt řekne, jako, že dvojjazyčný kanton, ne. Takže jsem jako pokorně se jako říkala, no tak asi tu němčinu teda jako budu muset těžce oprášit a fakt jako začít ji budovat. A tá nemčina bola taká, že knihy, sadnúť si za stôl a učiť, alebo prišlo viac s tým spoznávaním a No, rozprávaním? já jsem to měla tak, že vlastně já jsem měla 3 roky tak na základní škole ve 3. třídě někde, takže jsem uměla maximálně pozdravit a napočítat do 10, ale přišlo to právě s tím, že hnedka jsem naskočila do kurzu, co bych teda každému doporučila, každé mamince, která se sem dostane, do integračního kurzu. Já si myslím, že hodně těch Gemeinde, hodně míst to má. Jmenuje se to jako Mucki Deutsch, třeba jako Mutterkind Deutsch. Je to sponzorované většinou tím městem. To je to strašně malý peníz. Tehdy to za nás bylo, tehdy za nás, už tak mluvím, jsem tady strašně dlouho, ale možná to ještě pořád je 5 franků. 5 franků za 2hodinovou lekci němčiny s hlídáním dětí. Jakože, pardon, ale to je prostě jako naprostý luxus, když si člověk vezme, kolik tady stojí hlídání dětí, jenom tak samo o sobě v nějaké kytě, že na hodinu, na 2. Takže do toho jsem naskočila, což bylo super, že vlastně jako tehdy jsem děti odevzdala paní Chůvě, která tak měla děti od dalších maminek a jsme se šli učit německy. A fakt, že v té němčině probírali s náma ty lektorky fakt takové ty potřebné věci pro ty maminky. Jakože to neříkám, že může znít diskriminačně, ale prostě opravdu ta maminka, večer už ten tatínek je v práci, tak potřebuje jít tam doktorovi, potřebuje nakoupit, takže všechny potraviny, že, co jsou dostupné, takové ty termíny, co se týká tělo, jo, dítě si zlomí ruku, musím s ním doktorovi, jak taková ta konverzace bude probíhat u doktora a tak podobně. Takže to mi jako hodně pomohlo. Pak jsem ještě naskočila do večerního kurzu němčiny, když jsem teda jako přestala kojit dceru, tak jsem to na večer dala manželovi a tak jsem měla paralelně 2 kurzy. A pak už to právě šlo s tím blogem, že jsem si říkala, jo, budu se učit tím, co umím. Samozřejmě jsem si četla nějaké ty třeba noviny, snažila jsem se zjistit, jako tady, co se děje, tak zkusit si to překládat. A ještě mi strašně pomohlo právě, jak jsem byla s těma dětma doma, tak sledovat pohádky. Jakože jsem si sedla no to máme my doma dopoledne na gauči a když vím, že u kluků frčil Mašinka Tomáš, jo, tak jsem si takhle seděla na tom gauči, na to dítě, tady jsem měla ten bloček a psala jsem si slovíčka, které jsem nevěděla. A takhle jsem, anebo třeba známé seriály, jak jsem poznala vaši matku, Teorie velkého třesku a tak. Tak člověk to má tak nějak naposlouchané z té češtiny, nebo tak ví, o čem to je. Tak jsem si to pustila v té němčině a zase titulky. Když jsem se, tak jsem si zastavila, napsala jsem si slovíčko a takhle jsem se prostě do toho pořád. No, ja musím teraz povedať, že my máme opačný problém pri rozprávkach, lebo vlastne náš je narodený tu a chodí do Kitty a tam je, že 11 hodín denne so Švajčiarmi. Čiže my doma pozeráme slovenské rozprávky, aby sme chytali slovenské slova, hej? Lebo on má slovnú zásobu len od nás, len to, čo my sa s ním rozprávame, hej? Niekedy je toho viac, niekedy je toho málo. Rodičia vedia, prídete, je dobrý deň, zlý deň. Hej? Veľa práce, málo práce, veľa povinností, málo povinností. Čiže my to máme také, že my keď prídeme potichučky do Kitty, tak počujeme, ako to sa tam krochká, hej? A potom přijdeme domů a snažíme se ho učit po slovensky. Jo, ale pro to dítě je to docela jako zápřah, ale na druhou stranu fakt, jak jsem říkala na začátku, že děti jsou jako houby a jak nasávají, tak oni dokážou vlastně přepnout. Jakože pořád mají tu Muttersprache, to, co s ním mluví ta matka, ale dokážou se strašně rychle naučit jako němčinu. Já vím, že když jsme právě ten syn šel hnedka v listopadu do školky, a hnedka potom asi za 5 měsíců jsme měli právě ty Elterngespräche, jak jsou s těma rodičema a tak nám ta učitelka, za pomoci teda tlumočnice, tehdy ještě jsme potřebovali tlumočnici, tak nám říkala, no ale to je dobrý, ono jako do Vánoc chytal nějaké slovíčka, jako už během těch pár týdnů slovíčka, teďka už skládá dohromady prostě nějaké věty v té němčině, no a potom de facto už jako normálně hovořil za půl roku plyně, jo, takže ty děti jsou... A to vzdělanie, no veď budeme sa o tom baviť, ale... Deti môžu byť, že vyjdú školu a sú 5jazyčné tu. Keď si to, že nejaká francúzština, angličtina, potom keď dialekt, hej, že Berndeutsch, Hochdeutsch, keď bude vedieť po česky a bude rozumieť Slovákom, veď bude ten chlapec musí rozumieť celé Európe. Přesně, no, jako to si říkám, že proto jsem právě říkala tu devízu, dokud ty děti budou tady v tom systému a budou ty jazyky učit plynule, přirozenou formou, jak kdyby, tak tady prostě chci zůstat. Ale to je taky jako docela vtipné, že i ti Němci tu francouzštinu třeba úplně jako nemusí. Jo? Že opravdu, jak jsem říkala, v tom Migrosu, tak na mě jako koukali tak zvláštně a potom jsem právě byla v tom jednom večerním kurzu, kde opravdu jsme měli chlapíka tak z Pohoří Jura, který už jako francouzsko-jazyčné, a který dostal místo právě tam v Burgdorfu a musel chodit ještě do kurzu němčiny. Protože oni to se škole měli, ale jakože povinně. A nějak jsem to neuchytilo, takže fakt musel sám jako Švýcar chodit do kurzu němčiny.
Což mě jako naprosto fascinovalo. Jo? Člověk si říká, jo, 4jazyčné zimě, to tady asi jako půjde všechno tak jako samo, no nejde to samo. A tak ono to je, možno to je aj tým, že to poznáme tým našim životom tu, že v cudzej krajine, že keď je Švajčiar, ktorý doma v škole rozpráva po nemecky a učí sa francúzštinu ako druhý jazyk a potom ju 15 rokov nepoužíva, tak dobre, chytá sa, ale nechytá sa tak ako niekto, kto ten jazyk používa. Hej. Ja som sa smial, ja mám všetkých Švajčiarov, čo mám kamarátov, hovorím so mnou Hochdeutsch, ale na malého dialekt a tvrdo, hej, lebo on musí akože vedieť. Oni mi to sami povedali, Hochdeutsch príde v škole, teraz nech sa učí proste dialekt, prídu iné jazyky, hovorím, toto bude super. Ale pomaličky budeme končiť. Kde vás ľudia môžu nájsť? Tak určitě na sociálních sítích, kde vlastně mám název podle svého blogu, to znamená Our Swiss Experience. To je na Instagramu, na Facebooku jsem naše švýcarské zážitky / Our Swiss Experience, anebo můj blog buď naše švýcarské zážitky CZ, anebo ourswissexperience.com. Takže, ale nebojte se, i když to zní anglicky, tak ten blog je psaný v češtině, všechno je tam v češtině, pak taky samozřejmě v angličtině i v němčině, ale to gro je v češtině, takže na těchto sítích. Super. Takže ak vás ľudia budú hľadať, tam vás nájdú a ak budú potrebovať pomoc naplánovať nejaký výlet vo Švajčiarsku, tak... Určite ráda pro ně. Dělám. Super. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali túto časť podcastu Swisscast. Pomôžte nám to tu nejako rozbehnúť vašim lajkom a odberom. No a my sa vidíme zase niekedy na budúce.